Takže čau, to lidi, jmenuji Gilmák a já vás vítám u dalšího rikazery Shakes and Fidget. Jsme na postavice na EU 8, kde se podíváme zase na naši postavičku, která je v aktuálním dungeon stopu Navara, který tady je, máme aktuálně 344 level, což se hnedka změní, protože tady vem XP a měli bychom dostat level, je nějakých 13 milionů, takže plesk, máme 50 mega, takže 345 level tady máme. S tím, že dneska si tady vlastně nebudeme nějak zhodnocovat ten server, ale dneska si tady zdoláme všechny mazlíčky, všechny bose jsem si tady našetřil až do konce. Teda ne úplně bose, protože vlastně ve vodě, omlouvám se, ne ve vodě, ale ve světle pojedu přilboskvost a vlastně bose tím nedám, takže zkusíme si ale zdolovat ty závěrečný bose, který já pojedu, takže nejdřív je tady nakrmím. Tak, takhle dáme všechno stovečku. A jdem to zdolat. Doufám, že teda nebudou nějaký problémy, já vám aspoň ukážu, jaká je šance na to to zdolat vlastně tím způsobem, jakým jsem já to jel, takže se rovnou na to ještě tady i podíváme. Vememe to rovnou od stínu, protože ten bude, si myslím, jako jednoduchý. Takže dáme si tady stín katedrál, tak kde to mám? Takže pet simulátor si zvolíte na SF Tools, vy se mi ptáte, kde to hledám, takže je to SF Tools, tady si zvolíte pet simulátor a dáme si tady našeho oblíbeného rysoděse, dáme si stádo ne, úroveň máme 100, na stovce máme 2, stádo celkově máme 2, 4, 5, 8, 12, jich tam je. Tak, gladiátora, radši se podíváme, ale myslím, že je na 13. Ano, je na 13. Tady to zatím nebudu urychlovat. Tak, dobrý, takže 13. gladiátor. Měl by na všechno stačit 13. gladiátor, takže nějak to úplně se neřešilo, jestli to dá 14. A teď se podíváme tady napravo, jestli zvolíte vlastně stín, dáte si tam bose, dáte si stádo ano, protože u nich se to nějakým způsobem nevyplňuje. A podíváme se, jakou máme šanci na něj. Je to 1,36%, což je přijatelné, ještě cestou bych mohl jako pozbírat další, jako že jo, pochopitelně, ale to zatím dělat nebudu, protože vlastně mohl bych pozbírat Ninstara a mohl bych pozbírat ještě, tohle nemám zatím, takže jenom Ninstara bych mohl pozbírat, kdybych měl teda ještě 13. takže 13. by byl za kolik, schválně jenom, kolik by mi dal, teď je to 1,36 a dal by mi 1,85, takže rozdíl tam je, ale ne tak brutální. Takže dáme si rovnou takhle tady útoky. Šetřil jsem si to až na tenhle víkend, protože v tomhle víkendu je vlastně event na mazlíčky. Takže zatím vidíte, že to dávám v pohodě, zatím všechno na první. Teď už to bude horší trošku, protože peklo šklap už je taky složitější a hlavně to silák. Dobrý, a máme bose. Ten bose myslím, že by mohl být jednodušší než ten silák, že přece jenom nemá tolik HPček a furt je to obratňák, takže šance jenom na vyhnutí. Stejně jako já mám šanci na vyhnutí, ale myslím si, že by mohl být, tak nebude asi jednodušší, ale měl by padnout. 1,38 je prostě dost na mazlíčky. 1,36 to je hodně velká šance. Tak ale pojď, chlapče. Jako málo ho trefu, koukám. Ono to pak vyjde. 5591, si děláš prdel, že? Dobrý, je dole. Takže první fázi máme hotovou. Teď se přesuneme na fázi světlo. Tady máme ve světle, to bude nejjednodušší světlo z těch všech. Protože ten přilboskvost tím, jak to mám nastavený, tak by měl být úplně v pohodě. Stovku máme. Na stovce máme 2. Máme vlastně zvonilu a toho vše viděla.
Kolik máme? 4, 8, 12 jich máme. Gladiátor taky, 13, tak světlo, dáme si přilbu z kvosta. Dáme ano, a tam se musím přes... Počkej. 4, 2, 4, 8, 12. Cože, ho nedám? To je blbost. To je blbost. Já vlastně potřebuji stát do 13, že? No jasně, já jich potřebuji mít 13. Jo, já vlastně najdu toho třetího oka hnedka. Dobrý, dobrý, dobrý. Jo, já takhle to mám naplánovaný. Tak, dobrý. Že tady máte třetí oka, který vlastně padá, že to dostanete za top síní slávy. A musím ho najít hnedka, no, takže... Takže to pak budeme hledat. Tak. Takže jeden hotovej, druhý hotovej, třetí hotovej. Ten trošku potrvá, ale bude taky padne. Čtvrtý a přilbovskou sta nedáme, ale my tady máme třetí oka vlastně je. Třetí ok je hnedka tady. Erogenium, takže rovnou si ho tady najdem. To si myslím, že by mohlo jako přijít rychle. Já se ještě podívám, tady ten padá k Narogrimu, že? Dobrý, tak já ho rovnou najdu. Tady je rovnou k Narogrim. Tak ho prej rovnou nenajdu. Beru nejkratší questy, aby mi to dávalo... Aby mi to dávalo duše. Ale Erogenium, pojď, dej ho. Dobré, takže hotovo. Tak a... Teď ale nevím, jestli jsem dostal ty staty. Myslím si, že jsem nedostal ty staty. Že? Kolik mám? 4999. A potřebujem... Jo, 99. No a potřebujem 10300, takže já musím někoho nakrmit. Ježíš Maria. No, tak já zatím pustím zemi. Ještě. Podíváme se, jak to bude padat u země. Tady máme osinečku, je to ne. Máme jich kolik? 5, 8, taky 12. 13 gladiátor. A zemi máme tady. Země bude těžká, si myslím, protože tam je na konci ten silák. A ten mě vždycky sere. Jako ono to sice jako opticky vypadá, že tam je dost procent. Nebo tam je snad 0,77. To není úplně dost procent, ale bohužel cestou jakoby já tady nic nepozbírám aktuálně. Jo, mohl bych pozbírat tady obrňoucha vlastně. Během goldů teď, co jsou. Jinak nic jiného vlastně i ještě pevnost můžu pozbírat. No jdeme na to. Zdáme to rovnou, já to budu hledat až potom. Ty krávo, všechno na první, oh, až poslední to zastavil, až poslední to zastavil. Ten bude těžkej, ten bude hodně těžkej. 0,7, jako není to úplně ideálka, ale... Furt je to o tom, že si můžu potom dovolit najít ty dva, že jo. Takže tak. Já se bývám, kolik bych měl, kdybych si dal o to, kdybych měl 14 těch v tom stádu, kolik bych měl šanci. Jestli se to nějak hodně jako zlepší nebo ne. Jedna 45, no to už je znát trošku. Ale zase já nechci to, že jo, nechci, protože budu hledat všechny i bose. Takže chci potom jakoby obětovat tu touhu až na to, že najdu ty bose, protože nakrmit je o jedno víc je lepší. Je dole, super, to šlo rychle teda, tak teď si dáme oheň. Ten by měl být opticky nejjednodušší, ale máme tam jeden problém. A to je ten inťák před bosem. Ten boss nebude tak těžký, ale bude tam těžší ten boss, ten inťák. Ale tady máme hodně, tady máme vlastně pozbíraný skoro všechno, kromě těch vlastně ty, co padají v létě, na podzim nebo v zim, nebo na jaře. A tady jich teda máme 14 dokonce. 14. Oheň. Já se nejdřív podívám, na kolik padne ten boss, ten Peklobliss, teda ten inťák. 8.20, tak to nebude tak těžký, já myslím, že to bude horší. A bose máme na 6.13, tak to je. Pojď udělej tu sérii jako po jednom, takže jeden, druhý a teď pojď.
Na první. A škoda. Ježíš, 8%, jdeme na to, trvá to stejně jak ten v zemi, ty vole. 8%. To je blbost. Dobrý. A boss bude rychlejc, ne ještě? 6% na bose. Tak a nejhorší na konci je prostě voda, no, tam bude malá šance. Pojď, prosím. Nezdržuj. Nezdržuj. Kamaráde, 6%, ty vole. Děláš si srandu? Proč je tak složitý, hej, těch 6%? 6,13. Můžeš přestát, blbečku. Chápete, že tam je 6%? Ty vole, to je debil, kolik toho vzal, ty vole? No doufám, že to vrátíte na vodě aspoň. Protože ten bude těžký. To bude mega těžký. Teď vám řeknu, kolik tam je šance, jo. Voda. Máme tady... máme tady hryzoplava. 14 těch. Je 14, je 10, 14, ano. No a tohle bude mega těžký. Tohle bude mega těžký, to bude tak 0,18. Na toho bose simulovat. Tu, možná 0,13 jenom. 0,14. Teď vám ukážu peklo. Máme level 346, no koukej na to, dokonce nám dali i level celý. Tak, tenhle ještě půjde jakože. Dobrý, je dole a teď bolo se jo. Teď vám ukážu, jak to bude bolet. Teď vám ukážu, že tohle to bude peklo. Bylo bych fajn, kdybych to jednou dal třeba do 100 hub, ale vždycky mi to trvá třeba, nevím, 800 hub, takže pojďte si pro něco k jídlu, protože než se vrátíte a najíte se, tak já ho furt budu dávat. Tady není co jako pozbírat. 216 tisíc, vážně? Tady už není prostě co pozbírat. Prostě maximálně tady můžete zlepšovat tu šanci vlastně gladiátorem, jinak ničím jiným. Ty vole, zase už byl kousek. Byla jedna rána prostě. Jeden kryt, který byl místo jedné rány. Vůbec nic neubírám. Tohle bude zlý, typuju. Jinak, jenom abych vám řekl, jeden gladiátor dá v tomhle případě... Kdybyste měli na 14 gladiátora, tak vám dá... navíc 0,04. Takže, že by to byl nějaký úplně markantní rozdíl, se říct nedá. Pane bože, to byl taky už kousek. Kdybych ho dal 1800, byl bych úplně happy. To znamená, že máš 640 houbiček, kamarády. Tu. Tohle je nejsložitější cesta ze všech, podle mýho. Jako ani ta světlová cesta není tak složitá jako tohle, jakoby na zdolání, no zase mám málo, kurva, jedna rána.
na zdolání, protože tady máte prostě nejmenší šance na to, že to zdoláte. Jakože s tím okolílem toho ryzoplava to je easy, ale ryzoplavem toho bose je fakt opravdu, že vy to vytáhnete maximálně na 0,22. Leda, že byste chytli prostě přelom jakoby třeba podzimu nebo léta a podzimu. To je jediné, co byste mohli jako tomu pomoct, že budete mít o jednou mazlíčka navíc, protože auru 20 furt nemám, že jo. Zdolaný východorost taky nemám, že jo, takže prostě a ještě možná, že byste mohli chytit narozeninovou událost, no to je tak všechno jako, jinak prostě nemáte šanci to nějak zlepšit, ale je dole, bomba, nevím kolik stál, 200 hub, tak to je super, a máme teda všechno, kromě teda toho světla, to si ještě tady teď najdu, protože já teď chci najít nějakýho tady tohohle hlavního, takže já si tady musím ty vole napsat, odkud padaj, protože já si hovno pamatuju, že jo. Takže výhňopoušť. Co tam je dál? Světlo ne. Země. Hnilovost. A já potřebuji ještě potřebuji, počkej, asi pro ní napíšu bose. To nepadá k Narogrim, jasně. Naro. A ten boss padá tady Nevermore. A ještě mi tady bude padat země, takže tady potřebuju klopítavé stepy a teď je goldový, takže oskorské pláně, takže klopítavé stepy. Klop a oz. To je všechno, že? Už nic jiného mi tady padnout nemůže. Ve stínu. To je pátek 13. Nemám. Země, ty už mám to tady vyřešený. Oheň. Vlastně to je Valentín, ten bude příští měsíc. To jsem projebal. A já jsem neměl šanci to dát, takže to jsem nějak jako neřešil. Nevyšlo by mi to asi o týden, myslím. Kdybych jako se fakt hodně snažil s tím drakopírem. Nemám demonický portál zatím. Agnarogrim. A tady vlastně nic není, tady prostě úplně na hovno, tady máte vlastně narozeninovou událost, tady máte vlastně 20 aurů, taky nemám, tady máte 22 světelný vlastně podzemí, to znamená východeros, takže jenom bose, tak jo, jdem něco najít, aby jsme dali ještě to, počkej, Nevermore tam byl, že? Asi nebudu ani koukat na ostatní, jakmile tam je Nevermore, tak ho vemu, pojď, na první, škoda. Tak já se to teda aktualizuju tady. Tak, prasopustina, klopítavé stepy, ty tam jsou, že? Jo. A černý les není, takže budeme klopítavé stepy, tam je ten zemitej, dobrý, toho máme. Tak, mrtvoostrov. Tady mám epic, meru. Černý les, severov, oskorské pláně, to tam je taky, ten země. Výhňopoušť, to je jasně. A Erogenium je tam taky, ne? A není. Nevermore, takže výhňopoušť. Dobrý. Klopítavé stepy už mám. Tady je Majerwin, to nemám. Tady je Stínohor, takže budeme ten nejkratší. Prasopustina tam není. Nevermore tam je. Výhňopoušť tam je taky, kurva. Určitě z jednoho z nich teď padne. Já teda tady rozeberu. Ježíš, my se ještě rovnou spláchneme, když už jsme tady, tak pojď. Nádherný. Bomba. Já tady čekám asi 20 dní čekám na to, aby tady padnul vole prsteny, abych to mohl prodat. Prostě, ani nebudou prostě nikdy už prsteny. Dobrý, to by bylo, pojď! Ty vole, ty hajzle. Oni tím, jak jsou prostě vzácný, tak to ono, tak... Tak nepadaj zrovna jako ideálně, každou chvíli. Tady nemáme nic, takže mám ten nejkratší. Prasopustina, taky ne.
To už máme. Potřebujeme oskorský pláně. Tesákové hory, Gnarogrim. To tam je, že? Gnarogrim. Jo. Pojď, prosím. Oheň. Teda oheň. Co? Proč? Proč tohle? Já jsem chtěl toho ohňovýho, vole, bose, vole, vypadne tady ten šmoula. Dobrý, ale máme to aspoň to. Stínohory nemáme. Aspoň vám ukážu, jak to padá na piču. Dobré. Dobré. Tak, já ho nakrmím, aspoň dostanem staty. Tak. Tak ten světelný už má, nemá, jo, už ho můžem dát, takže si to zdoláme teď. Jakmile nakrmíte, tak se vám budou nové staty vlastně u těch všech, kde jste získali mazlíčka. Kde jste ho našli teda, takže. Takže teď tam jsou ty 3%, prostě bohužel to funguje tak, že jak jsem chtěl říct, tak to funguje, že musí teda všechny to, no. Všechny, a máte špínokraj. Musí teda jak se tomu říká, všechny kryty, tak. Takže, co můžu to? Hnilovost si můžu vymazat. Hnilovost a klopítavé stepy. Tak, vymazáno. A přidáme tam špínokraj. Špína. Špína. A jenom to najít teda. Severov, Aerogenium, Stínohory. Ani jedno nemáme, takže mám ten nejkratší quest. Vodoostrov, Mrtvoostrov, Nevermore. Akorát ten Nevermore už se mi hodil, ale ne s, tou, s tím itemem. Špínokraj, špínokraj. Opět to vidím, jak v jednom špínokraji bude a ve druhém nebude. Dobrý. Tak. Teď nakrmíme tohle, protože toho teď pojedu. Taktika je taková, že vlastně vy pojedete tady tohodle. Já nevím, na 70. levelu, nebo možná i míň byste měli dát bose. A pak ale pak najdete bose, ale pokračujete v tom přilboskvostovi. Tak, a pojedeme to po jednom. Špínokraj už teda ne. Takže Tesákové hory, ty mi jsou taky k hovnu. Potřebujeme hlavně oskorské pláně, první. Protože na ty je event, jo? A další goldový event bude za, nevím za jak dlouho, ale chci to najít prostě. Už to džungle tam není, tam je výhně poušť. Hnilovost už nemám, temnolas, no bomba. Klopítavé stepy. Špínokraj už taky nemám. Krmení ale dobrý, Marvin, vodoostrov. Tesákové hory, výhňopoušť. Jděte do brdele ty vole, proč tam je item vole skurvený? Já se zkusím, jestli tam je šance, není. Už to je prázdný prostě no. Hnilovost už nemám. Ty vole, to jsou kombíčka. Každý má item, ty vole. Stínohory nemám. Gnarogrim, tak prosím. Ale je tam oskorská pláň. Já mám tu oskorskou pláň, protože to bylo za kratší quest. A teď půjdem už jenom, jdeme čistě na bosáky. Tam už je teda jenom Míňo poušť, Gnarogrim a Nevermore. Tak, pojď. Pojď. Ty vole, tak aspoň tady ta omluva. Ale má tady Nevermore. Na to, že tam jsou tři lokace, tak to skoro vůbec nepadá ty lokace. A když padnou, tak tam je nějaký skurvený, vyjebaný item, vole. Píči. To je hovno.
Tam jsou boty, že? Takže prodáme boty jedny. A tady to můžeme nějak jako... Tady to můžu prodat a tohle můžu prodat. No, už těch šancí moc nemáme teda. Ale je tam výhně poušť. Tohle je nádherný quest teda za 12 milionů goldů. Ale my potřebujeme sbírat. Tak doufám, že bude odměna to, že tam nic není, jasně, jak jinak. Mrtvo ostrov Severov. Taky dobrý quest. Když předtím byl teda lepší, teď to vám řeknu, že předtím byl fakt lepší. 12 milionů goldů a 3 miliony expu. To měl radši vzít ten quest, ty vole. Tak prosím, Gnarogrim, no prosím, pěkně. Nikdy, vole, nikdy. Potřebujeme Výhňopoušť, Gnarogrim a Nevermore. Never. Never, ever. Kolik potřebuješ těch Gnarogrimů, ty debile? Aby to padlo, pojď aspoň ty, ty vole, no, no vidíš to, aspoň jeden stín tam je. Tak, to nakrvíme rovnou, ať nezapomenem. No, už mi chybí jenom skurvený dva poslední, tady je oheň a voda. Hlavně tu vodu potřebuji, ten Nevermore, protože jsem silák, vole. Takže Gnarogrim a Nevermore, a ten Nevermore tam skoro nepadal, ale... To bylo pěkný, kdybych jako si na to zastěžoval a on by padnul. No. Tak, už poslední věc. Už jenom poslední posraná jedna. Jebaná lokace. Nevermore. Už to netahám nahoru, ty vole. Nevermore, Nevermore. To džungla. Bomba. Nevermore už jenom. Chlapci, Nevermore. Jako doufám, že padne dneska, protože já bych ho chtěl nakrmit. Když tam ta lokace je, ty vole, tak prostě tam vole hodí item, ne? Prostě to nepochopíš. Tak to nepadne, vole. Hele, hele, prosím. Ani hovno, ani hovno. Ani hovno prostě. Jděte s těma přesýpačkama už do prdele. Druhý epik, jo, děláš si prdel, že? Co my tady máme za epik? Máme jako legendární, ale tohle už je taky o něco lepší, ale ne armorem teda. Prodám tohle. Tohle. Nevermore. To je hodně špatný quest, teda hodně špatný questy. Do prdele! Já jsem nepřehodil, tam bude víc goldů. 11 milionů. Ale Savrcen za Roné tam jenom 11 milionů, co to je za blbost. Už tam bylo 10 bez itemů. Tak, ale tady poslední. Ty vole, pojď. Super. Ty vole, druhý pokus. Děkuji ti bože za tento krásný den, i když tebe nevěřím, protože to byl můj hlavně.
Tak hotovo, Endeschluss, alles Gute. Nasrat. Tak. Dobrý, mám to všechno pozbíraný, kolik máme mazlíčků. Jsme sedmý, jo, 72. To znamená, že vás má 74. Tak vás má určitě tenhle, určitě má tohle, protože ten má na hodně velkým levelu. To je 73. A teď nevím, jestli stihnu tohle, a nebo jel světlo tak, že stihnu tohle. A už můžeme mít tohle vlastně. Tak to nemá tolik, kolik jsem myslel, že by mohl. Protože tenhle padal minulý týden a já vlastně, kdybych nebyl línej, tak jsem ho minulý týden už se pozbíral. No, to je jedno. No, takže jako kdyby jel, no on má navíc vlastně jenom to světlo, tohle a zemi. Tady tu zemi, jinak nemá nic navíc. A kdyby Bopos to neskončil, tak ten vlastně stihnu parho světa. Tento jel vlastně zvonila. Hrdozvěř, parho svět a s parho světem pojede bossa, už toho dá. Teda nepojede, no už skončil, dobrý. Tak jo, to je z tohohle z toho videjka všechno, aspoň jsem vám ukázal, jak prostě jet ty mazlíčky, jakože podle mýho tím nejbrutálnějším možným způsobem. Nebo když vám vyjde jakoby vždycky to, tu daná, ta daná, to daný období, když vám vyjde, tak se to dá jet líp, protože třeba teď se světlo dalo jet Zvonil, Hvězdoděr, Tretiok a Tretiokem stali bossa. Fakt byste ho dali, fakt bez prdele. Takže si to takhle dalo jet, jako líp, ušetřili byste. Já nevím. Pár krmení byste ušetřili, ale dalo se to jet, Zvonil, Hvězdoděr, Tretiok a Tretiokem byste dali bossa. To byla jako jedna z možností, ale já to mám rád takhle, že to jedu a mě to docela funguje, takže tak. Dobrý, tak jo, díky moc, že jste došli až sem, doufám, že vám to něco dalo. Mějte se krásně a zase u nějakého dalšího videa, tak se mějte a čauky, zdraví vás Láma.